Vítejte v Horním Jelení, ve městě blízko Orlických hor i Labské nížiny, ve městě obklopeného lesy, které jsou plné hub a borůvčí, ve městě, kde je čistý vzduch, dobrá vybavenost a hromada možností aktivní i pasivní relaxace. Dobrý den. Dnes jsem prohlídku začala trošku netradičně, ale myslím si, že je to tak správně, protože až na vás dýchne toto krásné prostředí spolu s tímto téměř bezúdržovým domem, může to být ten hlavní důvod, proč tady budete chtít bydlet. Dům je uprostřed řadové zástavby na samém okraji města a pouhých 100 metrů od lesa, protkaného sítí okružních cyklostezek. Přestože byl postaven již před 25 lety, zcela odpovídá dnešním trendům moderního bydlení a navíc má dva pozemky, z nichž každý má svůj vlastní vjezd. V přízemí je dominantní společný prostor, který je z jedné strany lemován obytnou terasou a z druhé strany navazuje na samostatnou kuchyň s výhledem do ulice a zádveří s toaletou. Patro pak nabízí ložnici, dva menší pokoje a prostornou koupelnu. Tato část je po čerstvé rekonstrukci, včetně rozvodu obložkových dveří, vinylových podlah a schodiště na pochozí půdu pro skladování sezónních věcí. V celém domě jsou plastová okna a elektřina v měti, takže není potřeba nic řešit ani opravovat. A v této nové koupelně je dokonce i nový úsporný kombinovaný plynový kotel, který je ještě v záruce. Přízemí vás zcela jistě potěší v létě příjemné propojení obývacího pokoje se zahradou a terasou. V zimě zas oceníte výhřevná kachlová kavna, která dokáže vykouzlit příjemnou atmosféru i ušetřit peníze. Kuchyň už sice není úplně nejnovější a možná by si zasloužila i vyměnit, ale určitě oceňuji její praktičnost a propojení s chodbou, zádveřím a toaletou. Navíc majitelé u sousedů odkoukali nápad, jak jednoduchým vybouráním příčky získat ještě více pohody do svého bydlení. Jo, mimo jiné jsou tu perfektní sousedé a ve městě, kde je věkový průměr pouhých 37 let, se pořádá velké množství místních akcí. Ale vraťme se na zahradu. Obytná jižní část zahrady je odsloněna od sousedů. Je velká tak akorát, aby nedala moc práce s údržbou a přesto je zde dostatek místa jak pro zábavu, tak i pro garáž, další parkovací místo nebo velký zahradní domek. Je zde i vlastní studna pro případný bazén. Nyní je zde jen trávník, takže vás nic neomezuje a můžete si zde vybudovat perfektní oázu klidu dle vlastních představ. Možností je opravdu hodně, záleží jen na vašem vkusu a možnostech. Přední část zahrady je na sever a využívá se spíše jako dočasné parkovací místo. Dům je v energetické třídě C, což jsou parametry dnešních novostaveb. Je zcela bezúdržbový, zdivo je cihlové a na střeše jsou tašky. Je napojen na veřejný vodovod a kanalizaci a je zde zaveden plyn. A co říci na závěr? Snad jen to, že se to opravdu moc krásně bydlí. Ve městě najdete vše, co potřebujete. Školu, školku, obchody, množství zábavy i sportu. Do Holic je to 8 km a do Pardubic dojedete po nové silnici za 25 minut. Přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.